tady ty tři černoši mě tady rozčilujou. Aspoň vidět, že prostě ty černý balíky jsou nejúčinnější, nebo nějaký neoptimalizovaný, protože to je první místo, balíky těch prvních míst. Ve třech těžkých arénách jsou to všechno černoši. No, růžovej, konečně. Statusy nic moc. Generuje si víc man. Dvakrát. A já mám jednu manu do začátku, takže to můžu rovnou zabalit. Konec. I kdyby byl úplně neschopný, jsem mrtvej. Je to jasný. Teď mi nebudou chodit. Předtím mi přišli 10krát za sebou. Teď mi nebudou chodit vůbec. To říkám. Použiju si tohleto zbytečně. Doplnil jsem si jeden HP. Otáčeč útoku má. Tam zatím je k ničemu. No, já si můžu enchantnout tak maximálně many. Což neudělám, protože růžový má ten butterfly, který mi může, si může hodit ničení na malý příšerky. Zahodím kopírák. Nepřijde mana. Přesně tak. Použil. Jedeme dál. To už znám, tady ty forky. Na začátku jedna mana, pak 10krát nic, pak jedna mana, pak 10krát nic, pak jedna mana, pak rob. A klízání dalších karet, to se hodí. Jestli někdy mi to vygeneruje aspoň žlutou. Nic. Dráček, no jo. Pandemonium, na který nemám. Tak si vyložím aspoň štít, ale ne teď. Takže něco zhodím. Enchant, že bych ho zahodil. No, zahodím. Ale zapomněl jsem na ten butterfly. Musím vyložit štít, podívám se na svoji kartu. A zahodím kopírák. Opět. Tak ještě jedna mana. Růžová. A házím pandemonium. Ne. Nepřišla mi teď, jak jsem to vyložil, takže musím čekat dál. Tak. Teď mi přišla. Ale ještě to nehodím. Počkám ještě jedno kolo, až mi dojde štít. Pak si nasadím ten kostěnej. Pak hodím pandemonium. Tak teďka se trošku jílnu. Jdem dál. Ještě tam vylož nějaký malý příšerky, ať mám co ničit. Nic, jo. Slabej, to je hrozný. Takže vyložím kosti. Ještě se podívám předem, mám to zase dílo. A hodím pandemonium. No, tak to byl docela účinný. Na to, že mám tak málo mám. No a vyložím kopírák. Když už jsem dva zahodil, tak jeden aspoň vyložím. Uvidíme, co pro... Mě ho voholil, skopíroval a zabil. Co jsou moresy tohleto? No nic. Tak jdeme dál. Mana, teď zase budou chodit celý many, co má on. Něco, na co nemám. Ničí. To by se mi hodilo, no. Ten má skill, který ničí všechny, co mají větší útok než HP, že jo? Řekni to na sebe. Jo. To znamená všechny. Že on by mi ho zase nějak spacifikoval. Ale teďka hned ho vyložím. Ne. Tak teďka hned ho nevyložím. Protože tím samým by mi ho zabil. Nejdřív se musím tohohle zbavit. Už jsem měl takovou radost. Tak růžová mana.
A já... Normální mana, on má 16 karet. No, to není moc. Ale... 4... Tak co tam má dál? Pandemonium další, pěkně. Tak to použiju. Dráčka jsem si skopíroval. Aha. A. Tak se podívám na další kartu. Jo. Takže ještě je všechny poison. A tohle ještě vykládat nebudu. Počkám, až on hodí to v pandemonium. Jestli ho hodí na jednu příšeru. Nehodí. Myslí si, že je to zbytečný. Tak, vyložím zbraň. Vyjdu si další kartu. Žrací příšerka. On mi z pandemoniu je. A náhodou se mu naklonuje. Ale on nemá všechny many, má jenom hlavně fialový, takže já to risknu. A skopíru si jeho kartu. Chaos. Počkat. Náhodný efekt. Ale asi nepřátelský, nebo i bonusový to může být. No nic, hodím si tady malý heal. Uvidíme, co udělá. Hodí pandemonium. Hodí náhodný efekt, což bylo skopírování. A já mu sežeru, protože už má HP 1. Tak. Skopíruju, teda líznu si svoji kartu. Bych se mohl healnout do maxima, ale si to ještě dělat nebudu. Vyložím si teďka tohohle s paradoxem, skopíruju jeho. Má připravený hodráčka. Tak toho mu hned požeru, nepožeru, má HP 5. A já mám 3. Takže co mu s ním udělám? Jo, použiju na něj tady ten chaos, uvidíme, co to vyvede. Au, to bylo další pandemonium. Takhle si dám plus 2. Teď na něj použiju, no dobře, nejdřív se podívám, co má on manu, co mám já. Lízačka red, na který nemám, dobře. Tak a použiju na něj chaos. Skopírovalo. No. Tak, to je dál. Takže mu beru za 24. Zase pandemonium, tak už jenom za 14. Heal za 20. Lízačka hned vyložím. Svoji kartu si vemu. To je heal za 1 momentálně. Jeho karta je... Jak se tomu říká? To takový to kivadlo. Kivadlo. No. Kivadlová mana. Jednou růžová, jednou moje modrá. Tak, kopírák, man mám dost, až na žlutý, on má tady to, mutátora, já si líznu manu, potom si líznu manu, a může hrát on, jo, no, a koukám, že už je skoro po smrti. Takže já se healnu do maxima. Dílnu se úplně do maxima. Podívám se, co mám ještě. Mana. A mana. A on. Mutace. Je, tak se ještě zamutujeme. Tak. 5-5 je z něj. A. 80. Ježišmarja. Ještě, že už cípne. 9 za vyložení. Tak. Cíp. Tak, Elemental Master a mám 26 korun. Tak, zatočíme si. No, jsem se těšil na kartu. Tak, teďka taky nic. A? Tohle taky nic. No. Tak, zbývají dvě kola. Zase mě někdo sejme, určitě já to vím.